Přední česká klavíristka Jitka Čechová nahrála s Hradeckou filharmonií Brahmsův klavírní koncert. Jako jedna z prvních si vyzkoušela nový klavír z dílny rodinného závodu Petrov. Tento hudební nástroj nese jméno zakladatele továrny Antonín. Nástroj hrál právě krásně, musím říct, že se mi, doufám, podařilo z něj dostat neuvěřitelnou paletu barev, rejstříků všeho druhu, takže myslím si, že opravdu po té stránce mechanicko-hráčské je to nástroj velice příjemný a i co se týče barev zvuku, tak se nám podařilo z toho vymáčknout úplné maximum. Klavír Antonín Petrov se vyvíjel 5 let a vyrobený byl u příležitosti 150. výročí založení společnosti. Je to mistrovský hudební nástroj té nejvyšší světové úrovně. Nevzdávat to, vydržet, a vzhledem k tomu, že Petrov je u nás číslo jedna, tak doufám, že číslo jedna zůstane i nadále a že to jméno, které po světě si získal za těch 150 let, a to opravdu vybudovat není vůbec snadné, takže se mu podaří obhájit i v budoucnu. Nahrávka, která v Hradecké filharmonii vznikla, je součástí projektu koncertů Johannese Brahmse. První nahrávka vyjde v polovině prosince.